ale jestli se tím než začneme, bych se vás rád na něco zeptal. Slyšíte mě dobře? Dnešní galašou je opět náš zahraniční host. A opět to budou naši hosté z Ukrajiny a opět to budou dva umělci, ale tentokrát nebudou mlátit píčem, nebudou mrkat, ale čeká nás trošku házet. Ten je důležitý.